Já se ještě znovu připomenu, já jsem Vilda a jdu vám a chtěl bych se s vámi podělit o moje zkušenosti z posledních 3 let sbírání rozbitých telefonů. Jsem velký zákazník mobilní pohotovosti všech nejlevnějších použitých telefonů. Mám od nich spoustu účtů a byl jsem dokonce už 2x na policii, protože ten telefon někdo ukrad, ale to jen tak na okraj. Tak, jinak já hrozně dlouho programuju, pár let nějaký zajímavosti, jakože jezdím na furtošlapu. To je kolo, který má jeden převod a je to napevno. Jakože, když dupeš zpátky, jedeš zpátky. Jo, tak. Takže to nemá torpédo? Nemá to torpédo, nemá to cvrčka, nic takového. Je to super prostě, mě to hrozně baví. A dělal jsem s tím i Messengera v Praze. Tak možná nejdřív kvíz. První otázka je, kolik vlastně jako dneska, kolik těch operačních systémů nepoužívá Linux jako kernel. Kolik myslíte, že jich je? Jeden. Jo, je jeden, přesně. A je to iOS. Jinak všechno, už všichni mají Linux. A jestli schválně si víte, kdy Linux byl první na telefonu. A dejte, zkusíte rok. Je to Motorola a je to 2003. A to ještě to nebyl smartphone ani. Ale vlastně ty s tím začínali. Tak, tady je taková super stručná historie. Já jsem chtěl strašně mluvit, protože já jsem to měl připravený na 20, 30 minut a pak jsem se dozvěděl, že to je 10. Takže to je jenom tak, jakože kdo se bude koukat na video, jak si to pak pauzne, může se podívat. Nevím, jestli je potřeba jako nějak moc do detailu jít. Ale možná je zajímavý, že vlastně, že Nokia, všichni vědí, že Nokia byla vlastně jako number one hrozně dlouho a oni měli už jako vlastně před iPhonem, před Androidem, oni měli vlastně jako řešení, který běžel na Linuxu a měli to vlastně, bylo to ten MIMO prostě OS a fungovalo to, bylo to QTčko, měli to, všechno měli, ale nedokázali vůbec biznisově jako to protlačit, ten shift z toho jejich biznisu, který vydělával, takže teďko Nokia už vlastně jako na telefonech. Moje děti mají starý 33 desítky. A to je jako na hraní, a jinak nic. Ty starý. Tak, zajímavost ještě jedna, možná bych vytáhnul, že Android je z 2003 a nebyl na telefony vůbec. Mělo to na digitální kamery a další jiný divný zařízení. A pak, když to 2005 koupil Google, tak řekl, budete používat Linux a dáme to na telefon. Jinak jako spousta různých pokusů byla, jako Firefox, OS, kdy to vlastně bootovalo do toho Gecka. To ještě doteď existuje. Používá se to v Indii, to frčí na levných telefonech doteď. A tak. A pak, co ještě bych z toho vypíchnul za zajímavost? Nevím. To asi stačí. Byl. Ale to já jsem tak bylo tak málo, to je takové jako nic prostě. Že jako by to bylo na 3 slajdy, jako, tak to jsem vynechal. Pár jsem jich tady vynechal, vytáhnul jsem nějaký zajímavý, hlavně jako je tam zajímavá ta historie právě z toho, že jako Nokia měla něco, Samsung se snažil mít svoje, pak to zmeržovali dohromady, Intel se do toho motal a vlastně furt jakoby ten Linux tam byla tam nějaká alternativa k tomu Androidu, která vlastně jakoby všichni pak vymřeli a dneska už vlastně nikdo neuvažuje o tom, že by to měl nějak jinak. Jako. Tak. Vyjma těch jako bláznů jako já, kteří s tím ještě si hrajou a zkoušejí tam dostat jiné věci. Dneska to vypadá asi takhle. Android je 71%, většina z toho je jakoby nějakým způsobem napojená na Google, i když nemusí být. Apple má 27, pak Huawei má svoje Harmony OS, což je takový jako mix Linuxu, jako kernelu a spousty nějakých dalších hacků okolo jiných vrstev, protože nemůžou používat Android jako vlastně a protože to je čínská firma, takže oni mají jako v Číně 2%, nikdy jinde nejsou. Pak ten Tizen, to je zajímavá věc, to je vlastně nás výsledek všech těch snah je z těch snah vlastně ostatních firm, než Google byl, jako Samsung má Tizen, což je pozůstatek toho, s čím začala Nokia vlastně, a Intel. A pak je tam ten KaiOS, ten je zajímavý v tom, že to je právě ten Firefox, který se používá hlavně jako v Indii a v těch oblastech. Tak.
Co je zajímavé, jsou i Linux distry na telefony. Jsou v zásadě jakoby nejoblíbenější nebo nejpoužívanější je Postmarket a Ubuntu Touch v současné chvíli. Nicméně pak třeba novinka je Pure OS, o tom budu mluvit, a pak samozřejmě tam i Debian. A možná ještě, co stojí za řeči, ten Sailfish. Ono pak je tam spoustu dalších. Ale ty jsou takový, jakože fungují na docela dost věcech. Takže se jako dají použít. Tak, tady to je nejoblíbenější telefon na hackování, když chcete používat normální Linux, protože to je vlastně mainline podpora, všechno je v mainlineu, takže vlastně jako jakýkoliv distro se tam dá nějakým způsobem rozjet. A je to vlastně relativně levný raz to koupit. Chodí to zároveň jako out of box, to má většinou Manjaro nebo Postmarket. S tím jako si hraje nejvíc lidí. Teď UIčka jsou vlastně dělaný, existuje jakoby Gnome Shell, jak je Gnome Shell, tak firma Purism, která dělá Pure OS a má vyložený telefon, tak mají, udělali vlastně jakoby port na přenosný device a funguje to docela dobře. Druhá varianta je Plasma, takže KDEčka vlastně na telefon, taky to funguje vlastně docela dobře a to už začalo v roce 2015. Tak, pak jsem chtěl zmínit ten Sailfish, protože to je vlastně jakoby distro, který začínal, nebo co vlastně začalo, většina toho kódu je vlastně od Nokia. A má to ale už dneska, to používá Wayland, systémd, je to vlastně docela otevřený. A nad tím je prostě UI, který provozuje firma Jolla. Zařízeních je hrozně málo, o něm většinu peněz mají z zakázek pro vládní telefony, kde prostě dodávají, nikdo neví co. Tak, kromě těch vlád. Tohle to je vlastně nejnovější hráč, ten mám tady ještě taky na ukázku pak. To je vlastně normálně hardware dedikovaný s tím Pure OS a já jsem tam rozhodit i další věci. Zajímavý na nich je, že to je vlastně jakoby, jako fakt počítač, takže oni k tomu prodávají i jakoby takový laptop. Spojíte to dohromady, máte laptop. Tak, použitelnost, je to jako Linux, no. Dá se z toho telefonovat. Jo, je to jako Linux na desktopu prostě. No, možná. Tak, takže možná je zajímavější se bavit o tom, jako jestli jde mít Android, Apple nejde mít bez Apple, ale jestli jde mít Android bez Google. Existuje samozřejmě Android Open Source Project, ale ve skutečnosti, že ten codebase vezmete, tak nerozsudíte to skoro na ničem. Vyjma pixelů, na pixlech to běží, jinde to neběží. Tak, reálně, když to člověk chce, tak existují v zásadě jako jich spousta různých forků, ale tohle jsou taky čtyři zajímavé projekty. Lineage je vlastně asi nejrozšířenější, ten podporuje jako stovky zařízení. Pak je ten zajímavý ten Grafen, ten běží jenom na těch pixelech, ale co na něm zajímavý je, že je bezpečnostně udělaný tak, že on sandboxuje skoro úplně všechno masivně. Takže i když používá, by default tam nemá Google, můžete si tam nainstalovat, ale bude to hrozně izolovaný od ostatních procesů. Pak je ten Calyx, to je podobná idea, ale oni tam vlastně tam už rovnou dodávají náhradu za Google Play Services, o kterém budu mluvit, a pak je tam ten EOS, což je takový jako easy to use funkční verze, která má i věci k tomu. Tak, takže ten Lineage, to je, já nevím, kdo zná jakoby ten Kyanogen mod, který byl, že jo, před už, jako, to je už docela stará věc, tak to zkoušeli udělat jako business, to úplně nevyšlo, nicméně teďko to je ten funkční Android, který se dá flashnout celkem snadno na spoustu zařízení a můžete a nemusíte si tam dávat vlastně jako ty Google Play services a můžete a nemusíte mít ten Google. Funguje to vlastně docela v pohodě, já jsem to nadal na spoustu zařízení a je to vlastně jako docela dobrý Android. Tak. Teď je teda tím pane otázka, jako jak nemít ty Google Play services, že jo, tam je ta varianta, že se smíříte, že nebudete a vymyslíte to nějak všechno jinak. Obětujete samozřejmě jako tunu aplikací, které prostě nebudou fungovat, že jo, jako cokoliv potřebuje nějakou location services a ty věci, tak to prostě neběží. To je hodně tvrdý. Druhá varianta je něco, co se jmenuje MicroG a to je vlastně open source project, který se snaží nebo imituje apička Google Play Services a nahrazuje je jinýma věcma.
Tohle funguje vlastně docela dobře, má to jako location, má to, může to mít notifikace, všechno možný. Jediná, že samozřejmě některé služby nebudou fungovat, třeba Google Pay tam nepoběží, ten potřebuje ještě nějaké další věci, to už nejde nafejkovat. Tak, to se dostáváme právě ke konci, ta varianta jako EOS, který jsem mluvil, tak to je vlastně, existuje to firma Modern.com, který vlastně jakoby i prodávají telefony s tímhletím operačním systémem a je to tak, že se snaží to udělat jakoby plně funkční, takže člověk má i jako, je to postavené open source věcech, takže je to vlastně Lineage s nějakýma dalšíma věcma, open source appky pro základ, jakože tam je e-mail, kalendář, všechno tohleto. Užívá to to MicroG, má to vlastně App Store, který to ještě tak proxuje do Google Play Store, takže to můžete stahovat i odtamtud. Máte e-mail, máte cloudový backup, což používá Nextcloud. A dá se to, je to na trochu méně těch zařízení, ale furt jako se jich bavíme o třeba 300 device, to furt podporuje. A už mi došel čas, to bylo fakt rychlý. Tak, asi otázky až potom, protože předpokládám, že ještě můžu povědět. Dobrý, tak možná nějaký dotazy.